Ve své profesi se velmi často setkávám s tím, že si muž či žena povzdechne nad nějakými tématy ve vztahu. Partner či partnerka se nechovají tak, jak by se nám líbilo. Například on mi stále něco vyčítá, nebo ona mi stále něco vyčítá, nic jí není dost dobré, nebo on si mě nevšímá, nebo ona nedává mi svobodu, jak bych potřeboval. A je mnoho a mnoho příležitostí, kdy pociťujeme, že ten vztah není ideální, že je v něm nějaká bolest a že by mohl být lepší. Zatímco je řada oblastí, na které bychom se mohli podívat a začít je v praxi napravovat, tak vám ale chci říct, že je něco, co je zpravidla zcela mimo náš zřetel, co si neuvědomujeme, co nevidíme a co zásadním způsobem určuje dynamiku našich vztahů. A co to je? Zůstaň se mnou ještě chvíli a já ti prozradím, jaké jsou souvislosti našeho vztahového prožívání. Proč se necítíme tak šťastní a naplnění, jak bychom si přáli? Kde jsou ty kořeny našeho utrpení, naší bolesti? Můžu ti říct, že velká část toho, proč se partnerem můžeme cítit přehlížení, nepochopení, kritizovaní, souvisí se zkušenostmi, které jsme udělali v průběhu našeho raného dětství a dospívání. Dokonce tu hraje roli i období prenatální, dokonce zde hraje roli i samotný způsob, jakým jsme přišli na svět. Během této doby se zásadním způsobem utváří mapa našeho prožívání na celý další život. Během tohoto období se utváří tzv. Limbický otisk, který zásadním způsobem ovlivňuje, jak prožíváme, jak se cítíme. A tady tušíte, že pro většinu z nás ty podmínky zdaleka nebyly ideální. Například v prenatálním období je dost možné, že maminka nebo oba rodiče byli například ve stresu. Třeba u některých z vás si dokonce ani nebyli jistí, jestli je to správné, abyste se narodili a jestli budou schopni se o vás postarat. Možná prožívali určitý stres, možná ten stres vznikal ze strany jejich rodičů, babičky a dědy. A oni si s tím nevěděli rady. A už tady mohlo vznikat hodně tlaků a nepohodlných pocitů i pro vás, protože jste přirozeně absorbovali pocity vaší mámy. Pak je tu porod. A bohužel po mnoho a mnoho generací porod zdaleka neprobíhá ideálním způsobem. Jenom si vemte, jak se rodí koťátka, štěňátka, hříbátka, jak se rodí savčí mláďata, co se děje po porodu. Po porodu se savčí mládě přisaje a zůstává v blízkosti mámy, zůstává v teple, zůstává v blízkosti jejího těla a díky tomu dostává nejenom výživu ve formě mlíčka, ale i výživu ve formě lásky. A tady asi tušíš, že tohle pro nás lidi bylo dramatickým způsobem přerušené. A dodnes mnoho porodů probíhá tak, že po porodu je miminko odneseno. Někdy pod záminkou, že se maminka musí zotavit, že se musí odpočinout, že se musí vyspat a o miminko je takzvaně dobře postaráno někde jinde. Ale to je proti přírodě, protože savčí mládě má zcela přirozeně potřebu být u mámy. To je to, co mu dává pocit bezpečí. To je to, díky čemu se může uvolnit a být opravdu vyživeno láskou. A co se děje, když je děťátko odnešeno od mámy? Zpravidla brečí. A takové miminko brečí, brečí, brečí. V lepším případě ho pochová někdo jiný a v horším případě ho nepochová nikdo. Je jenom takzvaně zabezpečeno, je v suchu, je v teple a dostává nakrmit. Ale to zdaleka, zdaleka nestačí. A tak miminko křičí a řve, volá po mámě, až v určitou chvíli, asi tušíte, k
křičet přestane. A to je okamžik rezignace, to je okamžik odpojení se, to je doslova okamžik traumatické reakce, kdy to děťátko v sobě stlumí vlastní prožívání, protože je to tak nesmyslitelná bolest a ono už nevěří, že se dovolá pomoci a mámy. Samozřejmě pak v životě zažívá i mnoho krásných chvil, kdy je mámině náručí a to, co bylo narušeno, se do určité míry spravuje, ale současně tam bývá zásadní narušení, které může i později v životě vést k pocitům odpojení, osamění, odtržení, určité disociace. A to osamění je tam navzdory tomu, že jsme například obklopeni milujícími lidmi, že máme mnoho přátel, že máme milujícího partnera nebo partnerku. To osamění je uložené uvnitř nás a nemá nic společného s realitou. No a pak jde vývoj dál. A my se učíme o sobě a o vztazích, zejména na základě vztahu s našimi rodiči. Učíme se z toho, jak oni se chovají k nám, a učíme se z toho, jak oni se chovají mezi sebou. Učíme se i z toho, když tam jeden či oba z rodičů nejsou. A opět tušíte, že se v tomto vývoji vyskytuje mnoho situací, které jsou extrémně bolavé, kdy nám jeden či druhý rodič chybí, kdy nám chybí jejich láska mezi sebou, kdy jsme svědky hádek, neporozumění, obviňování, odcizení. A bohužel my toto nasáváme jako houbičky a vytváří se takzvaná mapa našeho prožívání. Takže mnoho emocí se do nás ukládá a tyto emoce zdaleka nejsou podporující pro náš další život. A zatímco nemůžeme změnit to, co už se stalo, můžeme přesto něco z naší minulosti měnit. A to je naše prožívání. Protože navzdory tomu, co jsme prožili, je možnost, jak transformovat ty určité kódy nebo tu mapu našeho prožívání, určité emoční vzorce, které jsou naší součástí. A to můžeme udělat kdykoliv později v našem životě, ať nám je 20 nebo 50 nebo 70, toto lze kdykoliv i zpětně vrátit. A o čem teď mluvím? To, co popisuju, se děje v takzvaném přepisu limbického otisku, což je vedený mini workshop s velmi hlubokou a krásnou meditací, která jde do hloubi našeho prožívání a pomáhá uzdravit a přenastavit to, co v našem životě bylo bolavé. Pomáhá nám vytvořit si uvnitř sebe, ve své vnitřní struktuře, ideální průběh pro mnoho oblastí našeho života. A je to meditace, která je velmi hluboká, velmi laskavá, velmi podporující. A pokaždé, když ji vedu, tak slyším nebo čtu zpětné vazby, jako to bylo nádherné, cítím obrovskou úlevu a cítím, jak ze mě spadlo určité napětí, mám spoustu energie v těle, pláču dojetím, cítím se milovaná, cítím tolik lásky v sobě a kolem sebe jako nikdy. A to všechno se děje, když si dovolíme pustit a přepsat limitující a destruktivní programy, které byly dříve součástí našeho života do určité míry, protože nikdo z nás jsme nezažívali ideální dětství, ale navzdory tomu, jaká byla realita, my si můžeme vytvořit ideální podmínky a vzorce pro prožívání uvnitř sebe. A právě to se děje díky přepisu limbického otisku. A ty zkušenosti nejsou pouze v tu danou chvíli, kdy, jak už jsem říkala, přichází často slzy dojetí, obrovská úleva, silný pocit lásky, radosti, energie, ale tyto pocity často přetrvávají i v následujících dnech a týdnech a vytváří nový vliv do našeho života. Od absolventů jsem četla mnoho příběhů, kdy jedna z žen například popisovala, že se její vlastní rodiče k ní začali chovat jinak, že najednou byli milí a pohodoví. A ona si říkala,
co se děje? A jim to říkala, co se s váma stalo, vy jste najednou úplně jiný. A oni říkali, ne, to ty seš jiná. A my můžeme zažívat tu změnu venku díky tomu, že se něco změní uvnitř nás. Další absolventi měli i takové příběhy, jako že si dovolili žít své sny, odcestovat do nové země, kde si vždycky přáli žít, nebo že zažívali obrovský příliv energie, stačilo méně hodin spánku, byla tam velká kreativita a chuť tvořit a energie tvořit a věnovat se práci, která tu ženu naplňovala. A sdílela taky, že je najednou příjemná na děti, jen tak bezdůvodně si zpívá, zatímco dříve byla vystresovaná a často byla na děti přísná a něco jim vyčítala a nadávala, protože jí stresovali. Takže ty změny se opravdu odráží v našem každodenním životě. A já vás teď ze srdce zvu k prožitku přepisu limbického otisku, protože tento nádherný jedinečný online workshop s vedenou meditací v brzké době opět povedu. Zaregistruj se a pojď si zažít, jaké to je, když tě netíží a netáhne zpět to, co bylo dříve součástí tvého života. Pojď si zažít, jaké to je, když si ve své síle, ve své tvořivosti, s otevřeným srdcem a tvým životem i tvými vztahy proudí radost a láska.